se tě rád zeptal na to holotropní dýchání, jak jsi k tomu přišel vůbec s tou Kristínou? A to začalo vlastně v Praze už, když jsem já pracoval s tím LSD, kde ze začátku byla situace, kde po některých sezeních se lidi cítili báječně. Hoffman sám, který vlastně objevil ty psychedelické zážitky, měl velice obtížné sezení, ale nakonec se ukázalo, že to byl opravdu průlom v jeho životě a skončilo to nádherně. A my jsme viděli v mnoha případech to též, že ta sezení skončila tím, že se lidi cítili báječně, znovu zrození a tak dále, ale někdy k tomu nedošlo. Někdy to, když ten účinek ty látky odezníval, tak to otevřelo něco nového a už tam nebyl čas na to, aby to doběhlo. Čili tam se někdy objevily i nové symptomy. Třeba ty staré zmizely, ale něco nového se vynořilo. A my jsme původně mysleli, že musíme čekat asi 10 dní, poněvadž tam je tolerance. Když to trvá asi 10 dní, než ten organismus se tak nabije, aby byl schopen plně zase reagovat na tu též dávku. A pak jsme to sezení opakovali a doufali, že ten výsledek bude lepší, že to skončí lepší. A pak se stalo několikrát, že ty pacienti, kteří se tak cítili nedokončený v tom zážitku, mě upozornili na to, že se něco dělo v jejich těle a žádali mě pro nějakou intervenci. Ten první pacient cítil množství agrese a měl těžkou bolest v rameni. A říkal, já mám pocit, kdybych se nějak mohl zbavit té bolesti v rameni, že by se cítil lepší. A můžete mě na to zatlačit. Tak já jsem přišel a našel jsem to místo, kde ta bolest byla, tlačil jsem a říkal, to nestačí, víc, hlouběji. Já už jsem měl palec takhle zkroucený a on chtěl víc, jen víc. A pak začal jako kašlat, začal dělat grimasy a pak nakonec opravdu řval a třás velice, velice silně. A to jsme dělali asi tak 20 minut a on se naprosto uklidnil, měl pocit jako relaxace, ten hněv byl pryč. Když jsme dělali tu práci s tělem v Praze, že v několika případech ty pacienti začali spontánně rychle dýchat a řekli mi, že to rychlé dýchání je vrátilo do toho stavu, to změněného vědomí, ačkoliv ta látka sama už odeznívala. Takže já jsem tam viděl, že dýchání nám může nějak pomoct se dostat k tomu nevědomí. A pak jsem se dostal do situace, kde jsem si vzal rok volno na to, abych napsal knihu, že jsem měl spoustu toho materiálu a přešel jsem do toho východního pobřeží Ameriky do Esalenského institutu, to je na pacifickém pobřeží, krásná taková lidská laboratoř, to jsou to starý indiánský vřídla, který používali jako kléčení, tak velice spirituální místo. A já jsem tam žil a můj kontrakt s Esalenem byl, že já udělám určitý množství těch takzvaných workshopů, seminářů a za to budu mít dům a stravu. A my jsme měli workshop 46 lidí. Do Esalenu lidi přijdou z celého světa, tři lidi z Austrálie, z Evropy, z Jižní Ameriky. Co s nimi budeme dělat? A jsme tak o tom přemýšleli, pak jsme řekli, mě necháme dýchat ve dvojicích. Takže ty se budou o sebe starat a my jenom řekneme, co budou dělat. A to sezení byl takový úspěch, že už jsme to nikdy nedělali jinak. Nejenom, že řada lidí současně měla ty zážitky, ale ty lidi, kteří byli přísedící,
nám řekli, jak to byla obrovská, obrovská zážitek pro ně být tam v tak intimním procesu s jinou osobou a jak moc se sami naučili. A tak od té doby vždycky už pracujeme v těch párech. Kombinujeme to rychlé dýchání s tou hudbou a potom, když něco není dokončený, tak jako v těch, jako to bylo v těch psychedelických sezení, tak děláme tu práci s tělem. Potom Kristýna měla otce, který byl hudebník, a ona měla sama hudební talent, tak ona strávila spoustu času v těch antropologických archívech a vybírala druhý hudby, který ty domorodý národy používají, k tomu by volali trans nebo mimořádný stav vědomí. Tak to je potom ta kombinace té hudby speciálního výběru, evokativní, s tím rychlým dýcháním a potom, když to nevyřeší něco, tak děláme tu práci s tělem. To se tak nějak historicky vyvinulo v tuhletu metodu, kterou používáme teď od 75. roku. Dokonce jsme vycvičili přes 14 lidí po celém světě jako facilitátory. Dobrý den, pane Grof. Já se jmenuji Petr Míka. Chtěl bych se zeptat, jaký je váš názor na hypotézu, že všechny naše zdravotní problémy, jak psychické, tak fyzické, vznikají nejprve na úrovni našich myšlenek a emocí. To je velice, velice důležitá otázka. Já bych to negeneralizoval, to je vždycky nebezpečí v tom, když se prohlásí o něčem, že to má absolutní platnost, ale řekl bych, že podle mých zkušeností je veliké množství potíží emočních, psychosomatických a i fyzických, kde ty emoční faktory, ty mentální faktory hrají velice důležitou úlohu a že potom také v léčení těchto problémů je ten psychologický, psychoterapeutický přístup nesmírně, nesmírně důležitý. Takže ve většině případů je daleko účinnější, než jen se pokoušet ty symptomy potlačit farmakologicky. Já už teď mám víc než 50-letou zkušenost práce s určitým druhem mimořádných stavů vědomí, který podle mých zkušeností mají terapeutický účinek, mají transformativní účinek, já věřím tomu, že mají dokonce evoluční účinek a jsou taky zdrojem naprosto nových revolučních informací o povaze vědomí, o povaze emočních, psychosomatických vztahů, o dynamice terapie a tak dále. A když jsme pracovali s těmito stavy, tak jsme viděli v mnoha případech vyléčení takových případů jako astmatu, které mělo převážně psychologický zdroj. Viděli jsme řadu lidí, kteří si vyléčili, čemu se říká Raynaudova nemoc, co znamená, že je velice slabá cirkulace v dlaních, že ty lidi nemůžou dostat ty ruce teplý a když je to značně výrazný, tak se vynoří i kožní nemoce. A tam se podařilo těmito metodami otevřít tu cirkulaci a ten problém přestal. A v jiných případech se to jednalo o depresi, jednalo se o fobie, spíš o emoční potíže, ale ta práce s těmito stavy ukázala, že jsou tady ohromné terapeutické možnosti. Tak dobrý den, pane Grofe, jmenuji se Pavlína Dvořáková a chci se vás zeptat, když holotropní dýchání způsobuje změny vědomí, podobně jako třeba návykové látky,
A tak by mě zajímalo, jestli je tenhle způsob léčby vhodný pro léčbu závislosti. Já bych předně chtěl trochu upřesnit tu vaši otázku. Ty psychedelické látky, ty nevyvolávají stejný stavy jako návykové látky. V určitým slova smyslu jsou dokonce protichůdný, protože ty návykové látky potlačují emoce, potlačují pocity, kdežto ty psychedelické látky otevírají to nevědomí a zpřístupňují nějak ty emoce z těch traumatických zážitků a umožňují tomu, aby se s nimi pracovalo. A my jsme sami měli, zvlášť v tom výzkumu v Americe, v Maryland Psychiatric Research Center, jsme měli velké studie, jedna veliká skupina 140 pacientů chronických alkoholiků, druhá byla přes 30 narkomanů, které jsme vzali z vězení dokonce. A obě ty studie byly velice, velice úspěšné. A v podstatě tam šlo o to, že když se podařilo vyvolat těmi psychedelickými látkami mystické zážitky, spirituální zážitky, že ty pacienti měli tendenci se vzdát té závislosti. Například ten úspěch v té skupině těch alkoholiků byl přes 55%, to byl ten, čemu říkáme follow-up, tedy to vyšetření potom, bylo nejenom bezprostředně po těch sezeních, ale také po 6 měsících, po 12 a po 18 měsících. A do značné míry se to zlepšení udrželo, což u té skupiny alkoholiků, s kterými jsme pracovali, byl opravdu velice vynikající úspěch, poněvadž oni byli, čemu se v Americe říká, skid row alkoholik, lidi, kteří měli opravdu hluboký potíže s alkoholem. A v té skupině těch narkomanů to bylo tak, že byli všichni ve vězení, poněvadž k tomu, aby mohli podporovat ten svůj návyk, museli buď krást a prodávat věci, nebo se věnovat prostituci, nebo se dostali tak nějak do toho vlivu té celé sítě těch prodavačů na černým trhu. A dřív nebo později byli zatčeni a byli ve vězení. Ty měli možnost, když se zúčastnili toho našeho výzkumu, prožít ten zbytek toho vězení vlastně venku, ale museli přijít každý den dát vzorek moči nebo krve, abychom viděli denně, jestli opravdu nepoužívají alkohol nebo ty narkotika. Že lidi, kteří mají spirituální zážitek, to znamená spirit s velkým S, mají tendenci tu se vzdát alkoholu, tu spiritu s malým spiritus contra spiritum, potlačovat nějak tu závislost, tu touhu po alkoholu tím, že dosáhneme naplnění mystickým zážitkem. Dobrý den, pane Grofe, moje jméno je Karel Rejman a já jsem přemýšlel, jakou otázku vám položím. A já mám jednu hodně osobní zkušenost ze své rodiny ze schizofrenií. A já, když jsem viděl vaše malby, vaše kresby, tak některé ty výjevy, které tam byly, tak byly hodně podobné tomu, co mi moje maminka vykládala, že vidí. A já se chci zeptat, jestli holotropní dýchání umí takovýmhle pacientům pomoci, protože vlastně ta medikace, kterou si maminka musela procházet, tak byla mnohdy horší než ta nemoc jako taková. Já bych se v tom případě vyhnul tomu termínu schizofrenie, poněvadž tam není opravdu mezinárodní shoda v tom, jak schizofrenii diagnostikovat. Já jsem byl vychován v té evropské psychiatrii, kde by byla velice přísná kritéria toho evropského psychiatra Evžena Bleulera,
kde rozlišoval takzvaný primární a sekundární symptomy, například bludy nebo halucinace nebyly dostatečným důvodem k tomu, abychom dali tu diagnózu schizofrenie. Od té doby, co jsem ve Spojených státech, tam se používá ty terminologie daleko štědřeji, daleko častěji. Já bych na to odpověděl jiným způsobem, že moje manželka Kristýna a já, když jsme měli zkušenost s psychedelickými látkami a potom se způsobem nefarmakologické, velice, velice působivé léčby, které říkáme holotropní dýchání, kde se pracuje se zrychleným dechem, s evokativní muzikou a s určitým druhem fyzické práce, nebo práce s tělem, že jsme zjistili, že řada těch stavů, které jsou dnes diagnostikovány jako psychózy a lidi dostanou potlačující psychofarmakovickou léčbu, že vlastně se dají lépe chápat jako krize spirituálního otevření. My tomu říkáme spiritual emergencies, kde vlastně ten organismus se snaží zbavit nějakých traumatických zážitků, traumatických emocí. A jediný způsob, jakým se to může stát, je, že se ty symptomy vynoří, že se stanou silnými emocemi, že přijde pocity agrese, přijde pocity úzkosti, vyjádření různých potlačených fyzických tenzí v podobě třesu, v podobě kašlání. Že velice dramatické stavy, ale to neznamená, že to jsou patologické stavy. A tam je možnost jako na základě nového pochopení vlastně s těmi symptomy pracovat, snažit se je zesílit a je možný pomoct těm lidem skrz tu krizi spíš než ji zastavit, spíš než ji potlačit. A tam se potom vidějí velice pozoruhodné terapeutické výsledky. Někdy poukazujeme na čínštinu, kde když máme v těch piktogramech název krize, tak se skládá ze dvou jiných piktogramů. Jeden je nebezpečí a jeden je příležitost. Je to nebezpečná situace, která poskytuje příležitost. To je spiritual emergency. Dobrý den, moje jméno je Radka Mišková a já bych se vás, pane profesore, ráda zeptala na to, co by bylo potřeba udělat v České republice k tomu, aby se vaše metoda mohla v psychiatrii, psychologii i psychoterapii používat oficiálně. Děkuji za odpověď. Tenhle ten pokus by byl spojený s velkými obtížemi, pokud se dá poukázat na ty příklady ze Spojených států, kde se řada lidí pokusila vytvořit takový experimentální prostředí, kde lidi vlastně byli podporováni v tom, aby tou krizi prošli pozitivním způsobem, ale nebylo to akceptováno těmi akademickými kruhy, znamená, nebylo to akceptováno taky pojišťovnami, čili i když ta cena téhle alternativní terapie byla třeba jenom třetina toho, co se normálně platí v psychiatrických léčebnách, ty pojišťovny odmítly to podporovat. To znamená, že ty lidi museli za to platit, ty příbuzní za to museli platit sami, anebo ta léčebna toho nového druhu byla odkázaná na dary zvenku a většinou po kratší nebo delší době to nemohli zvládnout a museli to zavřít, ačkoliv ty výsledky sami o sobě byly velice dobrý. Ekonomicky se to nedalo dobře zvládnout. Čili tam by se musel změnit celý ten systém a to není jako jednoduchá záležitost. Tam ještě se musí změnit něco jiného a to je, čemu se říká paradigma, to je určitý systém postojů, metafyzických představ, chápání povahy
těchto stavů, představu o tom, jak by se měli léčit a tak dále. A my máme hluboce zakořeněný takový materialistický systém tady, kde předně máme mapu psyché, která začíná až po porodu. Tam není představa, že třeba ten celý zážitek porodu je hluboce zaznamenán v tom nevědomí, a psychiatři doposud nepřijali tu revizi Karla Gustava Junga, kde máme nejenom ty individuální nevědomí, ale také kolektivní nevědomí, který má historický aspekt a mytologický, archetypální aspekt. A tenhle, ta velice povrchní a úzká mapa psychiky potom udělá psychotické zážitky z obsahu toho vědomí, které jsou v podstatě normálně obsaženy na hlubších úrovních té psyché. Protože ten model pro ně nemá místo, tak když se vynoří ty obsahy z těchto hlubších hlobin nevědomí, tak se to považuje za patologii a potom ta strategie je to potlačit. Čili my bychom museli změnit to celé chápání ty psyché, my bychom museli mít kartografii, kde ta lidská psyché by se jevila jako něco velice, velice obsáhlejšího, rozsáhlejšího, než ten model, s kterým se dneska pracuje. Je to něco, co je založeno na víc než 50-letým pozorování těch stavů vědomí a měl bych zdůraznit, že to jsou nejenom moje názory, protože existuje celá velká skupina psychologů, kterým říkáme transpersonální psychologové, kteří došli často nezávisle ke stejným závěrům. Třeba lidi, kteří studovali zážitky blízké smrti, lidi, kteří se zabývají parapsychologií, lidi, kteří dělají práci s nějakými prožitkovými způsoby psychoterapie. Je dneska veliké množství pozorování, které ukazují tímhletím směrem, že potřebujeme radikální změny těch nejzákladnějších pojmů psychologie, psychiatrie. A když k tyhle ty revizi dojde, potom něco jako psychedelika nebo to holotropní dýchání budou považovány jako velice logické nástroje. Ale pokud je tedy kolize těch dvou způsobů myšlení, tak je to veliký, veliký problém vytvořit nějaký alternativní léčebný prostředí a očekávat, že třeba pojišťovny něco takového budou podporovat. Dobrý den, jmenuji se Tibor Némety a chtěl bych se vás zeptat, nakolik si myslíte, že je pro člověka důležitá změna vědomí? Myslím tím tak, jako člověk potřebuje spát, jíst, odpočívat a pít, jestli stejnou měrou potřebuje i změnu vědomí? My prožíváme samozřejmě změny vědomí každodenně v nejrůznějších situacích. Nejdůležitější změna vědomí je spánek, kdy to potřebujeme, abychom dostali zpátky energii a abychom byli připraveni zase pro každodenní činnost. Vědomí se mění ve vztahu k jídlu, jestli máme hlad nebo jestli jsme po obědě a tak dále. Ale jestli tomu dobře rozumím, tak vy se ptáte na jinou změnu vědomí, na to, čemu říkáme ty každodenní typy vědomí a potom to, čemu říkáme změněné stavy vědomí, nebo čemu já říkám speciálně holotropní stavy vědomí. Mě zajímala po těch 50 let určitá důležitá podskupina těch změněných stavů vědomí, které podle mých zkušeností mají terapeutický účinek, mají transformativní účinek, mají evoluční účinek a jsou taky zdrojem velice důležitých informací. A ta skupina
stavu vědomí je nesmírně důležitá. Uvědomovali si to všechny antické kultury, uvědomovali si to všechny předindustriální domorodé kultury a věnovali spoustu času tomu, aby vytvořili metody, jak navodit tyhle ty změněné stavy vědomí. A měli pro ně spoustu použití, například měli pravidelné rituály, kde skupiny z těch kultur nebo i někdy i celý kmen, celá skupina současně vstoupila do toho mimořádného stavu pro rituální, spirituální důvody. To byly stavy, v níž prožívali vztah a spojení s dimenzemi reality, které v normálním stavu vědomí nejsme schopni chápat. A používali je také pro řadu dalších účelů, například léčení v těch domorodých nebo antických kulturách vždycky se dělo v těch změněných stavech vědomí. Třeba ty počátky té kariéry šamanů vždycky začaly velice silným změněným stavem vědomí, v němž oni sami se vyléčili a tak se naučili léčit. A potom, když se vrátili do toho kmene, tak tam zaujali velice důležitou úlohu. Ten holandský antropolog Arnold van Hennep studoval mnoho těch domorodých národů a zjistil, že všechny z nich měli, čemu on říkal, rituály přechodu. To byly velice silné rituály, které se prováděly v době důležitých biologických přechodů nebo sociálních přechodů. Například, když se narodilo dítě, obřízka, pubertální rituály byly velice důležité. Rituály v době, kdy pár vstupoval do manželství, nebo žena vstupovala do menopauzy, do klimakteria. A potom velice důležité rituály, když osoba umírala. A když se na ně podíváme, všechny používali metod, které navozovali tyhle změněné stavy vědomí, ty holotropní stavy vědomí. A když se podíváme na ty zážitky, o které se tady jednalo, vždycky se tam jednalo o zážitek psychospirituální smrti a znovuzrození. Opravdu velice přesvědčili zážitek toho, že ta osoba, která byla v součástí toho rituálu, zemřela ve své staré podobě a vynořila se, narodila se v nějaké radikálně jiné formě. Tak třeba v těch pubertálních rytech se to chápalo tak, že tam zemřeli ty inicianti jako oši, jako chlapci, a vynořili se z toho jako dospělí muži, nebo ženy šli do toho jako dívky, děvčata a vynořili se jako hotové ženy. A nikdo v tom kmenu po takovém rituálu by se neodvážil s nimi zacházet jako s dětmi. Byli dospělí se všemi povinnostmi a také všemi právy. My jsme ztratili v té industriální civilizaci tyhle ty rituály a jsme v podstatě taková společnost adolescentů. V Americe se to vidí třeba na druhu filmu, jaký se podávají tomu obecenstvu. Čili my nemáme takový ten jasný přechod mezi dětstvím nebo adolescencí a dospělostí. Mnoho lidí v naší kultuře může být 50-60 let starých a přijde ke svým rodičům a rodiče pořád s nimi zacházejí jako s dětmi. Dobrý den, jmenuji se Karel Janeček. Rád bych se zeptal, jestli se domníváte, jestli věříte tomu, že lidé budou schopni se zbavit strachu a otevřít se novým možnostem, změnám stavu vědomí, holotropnímu dýchání a dalším možnostem.
Já nejenom tomu věřím, nýbrž já jsem to viděl u mnoho lidí během let, v době, kdy jsme používali psychedelické sezení, nebo u lidí, kteří prožívají ty sezení toho holotropního dýchání, dokonce i u lidí, kteří prožívali, čemu říkáme spiritual emergency, a my jsme je podporovali, pomohli jim tou krizí. Jedním z těch základních výsledků, pozitivních výsledků takového procesu je, že se lidi zbaví strachu ze smrti. Ten strach ze smrti plyne, nebo může plynout z celé řady situací. Někdy to přijde z postnatálního života. Lidi třeba měli zážitek, kde přišli blízko utopení, a ten tak ještě není nějakým způsobem uzavřený, není integrovaný, čili ho nesou v tom nevědomí. Nebo měli zážitky, kdy je soustavně starší sourozenec škrtil. Nebo měli zážitek, kdy měli difterii nebo černý kašel a téměř se udusili k smrti. Pro spoustu lidí zdrojem strachu je porodní úzkost, kdy strávili hodiny v tom porodním kanále, kde neměli přístup ke kyslíku, kde prožívali spoustu bolestí, tlaku. Tak spousta toho strachu je uloženo na té perinatální úrovni, jak tomu říkám. A je to důsledkem toho, že spousta velice obtížných emocí se vytvořila jako reakce na tu porodní situaci, ale že ten novorozenec nebo ten fetus byl v situaci, kdy nemohl tyhle ty zážitky žádným způsobem vyjádřit, a trochu toho pláče, který přijde po porodu, je triviální ve vztahu k tomu, co je zapotřebí, aby se člověk vypořádal s ním. Čili my vidíme třeba v těch psychedelických sezeních nebo v těch holotropních sezeních, a nebo kde k tomu dochází spontánně v těch spirituálních krizích, že lidi vlastně dokončují porod. Narodili se anatomicky, to znamená, dostali se z toho mačina těla, ale nespracovali to emočně. Emočně do určité míry jsou pořád ještě v tom porodním kanálu. Ještě jim to nedošlo, že už jsou vlastně svobodní, že už jsou na světě. A to, zvlášť když jsou tak, tyhle ty pocity extrémní, tak to vede k pocitům nejistoty, pocitům strachu z prostředí, z lidí, pocity, že nemáme dostatečné schopnosti, nemáme dostatečně uspokojivou roli v životě a že musíme dosáhnout něčeho, abychom to korigovali. Čili si představíme takovou nějakou lineární dráhu, co potřebujeme k tomu, abychom skutečně žili plně. A potřebujeme 100 000 dolarů, 1 000 000 dolarů, stát se senátorem, stát se doktorem. Čili celý ten život se může stát takovou lineární honbou za nějakou situaci, která tohle to opraví. A lidi si neuvědomují, že vlastně se nejedná o to, že něco chybí v tom zevním světě, nýbrž o to, že něco se nedokončilo. Zodpovědný způsob užívání psychedelických látek nebo to holotropní dýchání nebo nějaké šamanské metody nebo ta práce s těmi spirituálními krizemi, ta je schopná zbavit nás toho strachu a vlastně zemřít předtím, než zemřeme. To, co se dělo ve všech těch rituálech toho přechodu a v řadě těch dalších situací, o kterých jsem se zmiňoval, se jednalo o to, že člověk prožije vlastní smrt předtím, než se mu to stane biologicky. A tam je velice zajímavý citát německého mnicha Augustiniana Abrahama a Santa Clara, který řekl, člověk, který zemře předtím, než zemře, nezemře, když zemře.
je ta otázka, tedy když jsme inkarnovaní, když jsme v těle, tak musíme zažít ten prožitek té smrti někdy, ale nemusíme čekat na to, až se to stane fyziologicky. Takže když potom přijdeme k té smrti, tak to nejsme my, co umíráme, je to tělo, které umírá. Jsme měli takového duchovního učitele, Svámi Muktananda, který říkal, to je tak jako s autem. Když se umíráte, my jsme řidiči, my nejsme to auto. Tak smrt je jako koupit si nový auto. Až doposud lidské dějiny byly dějiny násilí, dějiny chamtivosti a tak dále. A ty lidi, kteří prožijou takovouhle obměnu, ty všichni touží po tom, abychom se stali globální civilizací. Ty neakceptují násilí jako přijatelnou formou řešení konfliktu. Nebo si tak uvědomějí naši spojitost s přírodou, že je nemusíme učit ekologii. Rozumějí tomu, že jsme biologické bytosti a jako takový potřebujeme především čistou vodu, čistý vzduch a čistou zemi, která nás živí. A žádné jiné důvody nejsou dostatečné k tomu, abychom tohleto narušili. Ať jsou to politicky, ať jsou to národní, ať jsou to náboženský, ekonomický, ty jsou všechny, měly by všichni být naprosto sekundárně. My jsme měli mít zájem o tom, abychom vytvořili prostředí, které je příznivý pro biologické bytosti. Dobrý den, já jsem Diana Sisvartonová a zabývám se výzkumem kvality vody. A chtěla jsem se zeptat na jednu věc, protože jsem nedávno v jednom zahraničním výzkumném institutu probírala možnost zkoumání jevů pomocí stavu rozšířeného vědomí. Jednak se chci zeptat, co si myslíte o používání stavu rozšířeného vědomí k systematickému zkoumání určitých jevů a jestli byste tomu třeba mohl nějak napomoci. Děkuji. V té historii třeba té práce s psychedelickými látkami se objevilo spousta projektů. My jsme třeba pracovali s lidmi, kteří měli problém s alkoholismem, se závislostí, neurotickými pacienty. Byly velice zajímavé studie s pacientů s rakovinou a tak dále, nebo experimenty malířů. Experimenty, které se týkaly těch náboženských, mystických zážitků. Ale jedna oblast, která byla nedostatečně prozkoumaná a kde máme spíš takový anekdotální zprávy, je vliv změněných stavů vědomí, ať se jedná o psychodelika nebo o holotropní dýchání, nebo ty spirituální emergence, nebo mystické stavy během spirituální praxe na tvořivost. Tam například Francis Crick, který spolu objevitelem té helikální struktury DNA a dostal za to Nobelovu cenu, řekl, že to, že bral LSD, že mu pomohlo vyřešit tu strukturu, ty molekuly. Caris Mullis dostal tu Nobelovu cenu za takzvaný polymerizový řetěz, který se používá při genetických operacích. Dal taky za to jako kredit LSD. Je kniha, která se jmenuje What the Dormouse Said, která se zabývá vztahem užívání psychedelik a vývojem počítačů. A většina těch lidí, kteří hráli nějakou důležitou roli, byli lidi, kteří používali LSD. Steve Jobs řekl, že
lidi v jeho kruzích, kteří neměli prožitky s LSD, měli potíže sledovat jeho myšlení. Ten muž, který vynalezl tu myš, to též ten popsal, jak mu LSD pomáhala řešit problémy. Čili je tady veliká možnost těch změněných stavů vědomí nějak usnadnit vědecké myšlení tím, že se tak nějak člověk zbaví těch normálních bloků, těch bariér, které jsou součástí toho, čemu se říká paradigma, takový ustálený způsob, jak se dívat na problémy, jak řešit problémy. A to v těch změněných stavech vědomí se dá změnit, že najednou vidí člověk naprosto nové možnosti, nové souvislosti, který předtím neviděl. Dobrý den, jmenuji se Marcel Mikula a zajímalo by mě, jestli si myslíte, že psychotickým pacientům by mohla pomoct metoda holotropního dýchání. Svým jistým způsobem spousta těch pacientů, kteří dostanou tuhle diagnózu, ty už jsou v tom procesu, ty ani nepotřebují zvýšené dýchání. Tam někdy stačí, řeknu, aby se položili na matraci a tak nějak je povzbudit, aby nechali ty emoce běžet, a tam už ani nepotřebují dýchání. To dýchání se použije jenom, když ten proces se dostane do takových nějakých obtížnějších oblastí, kde ten pacient má strach z toho jít dál, tak se dá se použít toho dýchání, aby se mu trochu pomohlo přes ty bloky. Řekněme, když se ty pacienti dostanou k tomu, kde se jedná o něco, čemu říkáme smrt ega. Tam je pocit, že jako ta stará osobnost se rozpadá. A to je velice důležité tím projít, poněvadž po tom zážitku ty psychologické smrti je zážitek psychologického znovuzrození a transformace. Ale je tam veliký strach, poněvadž my jsme tak stotožněni s tím tělem a s tím egem, že máme pocit, že my umíráme, ne že je to smrt ega. Tak je taková záměna teda toho egocidu se smrtí. Mnoho z současné psychiatrie se zabývá potlačením symptomů a nazývá se to léčení. A ta současná strategie v psychiatrii, no, potlačovat příznaky, v podstatě by znamenala, že považujeme všechny ty emocionálně psychosomatické problémy za neléčitelné, že nemůžeme dělat nic jiného, než potlačit ty příznaky, což není pravda. Existují tedy velice efektivní, nebo se říká odkrývací metody, kde se můžeme dostat tak nějak do toho nevědomí a pracovat s tím, co vytváří ty příznaky. Jednou jsem měl takový seminář společně s Fridtjofem Kaprou a mluvili jsme o tom a on dal takový zajímavý příklad na to. On řekl, představ si, že jedeš autem a že nevíš moc o tom, jak auto pracuje, ale víš, že když se objeví červené světlo na té armatuře, že je problém. Tak jedeš, najednou je červené světlo a je to světlo, které ti ukazuje, že máš nízký volej. Tak to vezmeš do garáže, představíš si, že bys měl mechanika, který by řekl červené světlo, žádný problém, aby ty dráty vytrhnul je, říkáš, no red light, poslal by tě zpátky na silnici. My jsme neměli velkou úctu k takovým mechanikům. My chceme mechanika, který něco s tím autem udělal, že to červené světlo se nemusí objevit. Ne udělat něco, že se nemůže objevit. Je tam dobrý důvod pro to, aby se objevili, ale nemůže se objevit. A na neštěstí tahle ta psychologie teď začala už převládat psychiatrii, že se zaměňuje nějak potlačení příznaku za léčbu nebo za hojení. Já jsem Barbora Steinbauerová a chtěla bych se vás, pane profesore, zeptat,
Co si myslíte, že způsobuje zájem lidí na úrovni jednotlivce o vlastní sebarozvoj a vlastní transformaci, jestli je to záležitost čistě karmická, anebo jestli se tenhle ten zájem dá dohledat v některém z prenatálních zážitků? A pokud ano, tak v jakém? V tradiční psychiatrii a psychoterapii máme takovou tezi, že když problémy, emoční, psychosomatické problémy nejsou organicky, nejsou biologicky podmíněný, že vznikly někdy až potom, že jsme se narodili, někdy v raném dětství, nebo v dětství, nebo později v životě, v dynamice rodiny a tak dále. Když pracujeme s těmi holotropními stavy, tak vždycky najdeme nějaký vztah k tomu, co se dělo v dětství. A to není tak, že ta interpretace je nesprávná, ale je povrchní. Týká se jenom velice, velice tenký oblasti v tom nevědomí nebo v té postnatální historii. A v těch holotropních stazích zjistíme, že jsou dodateční kořeny, které sahají do některých z těch fází porodu, nebo já říkám ty perinatální matrice, a ty kořeny jdou ještě hlouběji potom, například k těm karmickým zážitkům, nebo čemu Jung říkal archetypální zážitky, že ty kořeny jsou v té mytologické oblasti, anebo i to, čemu říkáme filogenetické, to je v podstatě ty zážitky ze života zvířecích předků. A já tehle těm konstelacím říkám coex systémy, systémy kondenzovaných zážitků, kde třeba za symptomem najdeme několik vrstev, které pocházejí z postnatálního života, třeba z puberty, z doby 7 let, 2 let, a teď vztah k jedné z těch fází porodu, to by záleželo na tom, jaká kvalita toho zážitku tady je, jestli je to třeba situace, kde se cítíme obětmi v nějaké takové bezvýchodné situaci, to by byla ta fáze porodu, kde se ta děloha svírá, ale ten cervix není otevřený. A nebo ta jiná možnost je, že ten kořen se vztahuje k té třetí matrici, kdy už ten cervix je otevřený, je to takový ten boj aby k tomu otevření a tak dále. A navíc k těm biografickým vrstvám a k těm přidatným vrstvám z toho porodu tam mohou být zážitky, které se zdají být zážitky, které přicházejí z předchozích životů, karmické zážitky, nebo se tam objeví nějaký archetypální, nějaký mytologický motivy na hlubší úrovni, a nebo je tam vztah nějak k zážitkům z ty zvířecí říše. Takže nejvíce případů tam se nejedná o buď prenatální nebo perinatální nebo karmický, nebož je tam ten systém, kde všechny tyhle ty vrstvy se podílejí na tom podhoubí toho symptomu. Tak já bych se vám představil, já se jmenuji Zdeněk Kordelt a mě by zajímalo, co si myslíte o tom, že by se odehrálo, kdyby se podařilo vaší práci dostat do oficiální vrstvy vlastně psychologii, ve školství, kde by vlastně bylo možno to, že lidi by to mohli studovat oficiálně, jaký vliv by to mělo na výchovu mládeže a vlastně na výchovu dětí? Já žiju teď už skoro 40 let v Kalifornii, předtím jsem žil na východním pobřeží Spojených států, ale na tom západním pobřeží jsem žil v takové komunitě, která se říká Esalen Institute, kde řada lidí dělala
opravdu soustavnou práci na sobě, sebepoznání, sebetransformaci. Takže měli hluboký náhledy na to, co je zdravý pro dítě a co není zdravý pro dítě. A tam si uvědomili, že vlastně ty poznatky z téhle práce by měly hluboký dopad na vývoj dítěte od samého začátku, že by to vyžadovalo určitou hygienu, a tím nemyslím jenom hygienu fyzickou, ale taky emoční hygienu, třeba o těhotenství, že ženy, které jsou těhotné, by měly být v určitým podpůrným prostředí. Není to ideální být těhotná v Manhattanu s spoustou těchto hluků a těch vibrací. Nejbrž v nějakým takovým poklidným prostředí, že by tam měla být určitá příprava na porod a určitý způsob, jak rodit. Třeba tam velice populární rodit pod vodou, kde vlastně to dítě přichází z jedné amniotické situace, z vodní situace po tom otřesném zážitku toho procesu průchodu tím kanálem a dostane se zpátky do prostředí, který velice připomíná to původní a to má takový sklidňující terapeutický vliv. To dítě může zůstat 20 minut pod vodou a ty spoustu jako fyzického kontaktu třeba po porodu. A další věc, který si ty lidi uvědomují, který jako měli náhledy do tohoto procesu, že když dítě má, čemu říkáme temper tantrum, kdy to dítě se vrhne na zem a zmodrá a teď křičí, že to je vlastně takový dodatečný znovu prožívání toho porodu, že se zbavují nějak těch obtížných emocí a těch obtížných energií, které byly generované v tom porodním kanále. Čili ty rodiče mají radost z toho, když ty děti mají ty temper tantrum a velice něžně s nimi zachází a pokouším se je nějak tak ještě povzbudit, aby opravdu plně vyjádřili ten křik, spíš než aby se snažili to potlačit a považovali to za disciplinární problém. Velice diskutuje v Americe, jestli bychom se měli pokusit vytvořit něco jako ty přechody, ty rituály přechodu. Poněvadž když je společnost nenabízí, tak ty mladí si udělají svoje vlastní, které jsou většinou destruktivní. Tak to jsou jako spousta věcí, které by se daly aplikovat. Taky řekněme, čemu říkáme transpersonální psychologie, psychologie, která zahrnuje tu duchovnost, aby se mohla stát předmětem, který se učí, nebo dokonce by se tam dali zavést určitý povrchnější prožitkový metody, které by se dělaly s lidmi. Že by vlastně tam šlo o to emoční léčení v době, kdy se ty děti taky učejí. Čili řada těch věcí, které by se daly zavést, pokud by bylo chápání tu důležitosti toho procesu. Ale dokud to neexistuje, dokud to není obecně uznáno, tak nemůžeme čekat, že by to mělo nějaké praktické důsledky pro výchovu a pro výuku. Já jsem byl v Praze teď a slyšel jsem, že se bude překládat ta kniha toho Christopher Bejše, který se speciálně zabývá těmi implikacemi té transpersonální psychologie pro práci se žáky. Myslím, že to jmenuje Living Classroom, žijící. Já myslím, že to je ten překlad žijící třída. Jo? Ahoj Stanislave, moje jméno je Petr Lysý,
Chtěl bych ti položit otázku, jestli jsi někdy uvažoval o sepsání osobních pamětí. Přečetl jsem několik tvých knih a vím, že hovoříš otevřeně o mnoha událostech a obdobích svého života. Zajímalo by mě, jestli jsou nějaká období nebo témata svého života, o kterých jsi zatím nehovořil a o která by se chtěl podělit. Existuje zatím jedna kniha, kterou jsem napsal v době, kdy nám zhořel dům v roce 2001 v únoru, kde jsem ztratil asi 3000 knih, takový ty příruční knihovny, kterou jsem měl. A tím se to stalo jako obtížný psát knihy toho druhu, jak jsem je psal předtím, kde potřebuju citovat jiný autory a najít pasáže a tak dále a dělat potom dohromady ty bibliografie. A tak jsem se rozhodl napsat memoáry. A teď se mě toho stala spousta v životě a já jsem nechtěl napsat nějakou knihu, která byla velikého formátu, tak jsem se rozhodl v podstatě se soustředit na události, vzpomínky ze svého života, kde se stalo něco, co by dnešní materialistická věda považovala za nemožné, za zásadně nemožné. A tak to je kniha, která se jmenuje When the Impossible Happened, když se nemožné stane. Tam je spousta mých vlastních zážitků z těch psychedelických sezení. Ta třetina té knihy se zabývá pozorováním a zážitky synchronicity, kdy neuvěřitelné koincidence stanou, kde nějaký takový vnitřní duchovní proces se zdá dostat do takové vlastně hravý interakce s tím, čemu říkáme objektivní realita, s materiálním světem. A je tam řada neobvyklých léčení, kde lidi dosáhli velice významných terapeutických výsledků, ale ty mechanismy tam byly něco, o čem nikdy nečteme v knihách. A mechanismy, které bychom neočekávali, nebo bychom si nepředstavovali, že by mohly mít terapeutický vliv. Já věřím na základě těch zážitků, to víc než půl století dnes, že jsme v podstatě v situaci, kde mezi dvěma paradigmaty, mezi dvěma zásadně odlišnými způsoby, jak chápat emoční, psychosomatické problémy a jak je léčit. A to jsou revoluce, které trvají dlouhou dobu. A tady je ta otázka pro začínající psychiatry, psychologi, na kterou stranu se přiklonějí. A já tak doufám, že spousta těch počínajících psychologů, psychiatrů přijde a zkusí si to holotropní dýchání, aby to mohli srovnat s tím, co se učí tradičně, že by měli takovou informovanou možnost toho zvolení toho směru, aby nebyli jenom jednostranně indoktrinovaní, nebož aby si uvědomili, že je tady alternativa a na základě osobní zkušenosti s oběma systémy se potom rozhodli, kterým směrem chtějí jít. Poněvadž samozřejmě ten status quo vždycky má daleko silnější schopnosti se bránit a tak nějak snaží se eliminovat ty alternativy. Tady je zapotřebí opravdu určitý otevřenosti, aby lidi byli schopni si uvědomit, že se tady může jednat o něco novýho, co opravdu by mohlo přinést změny v tom systému. My sami v těch transpersonálních školách pracujeme se spoustou těch studentů a je to vlastně nejlepší čas pro lidi, aby ten zážitek měli na začátku, ne až věnujou 15-20 let do toho starého systému.
možnost ty inteligentní volby hned na začátku. Sedíme teď v Holosu, centrum, kde doktor Hrabánek praktikuje holotropní dýchání. A já obdivuju tady ty plány pro to, jak se to centrum rozvine v budoucnosti, co všechno tady bude k dispozici pro lidi. A doufám, že takový center se vyvine víc po světě.